Dobrý den. Mám tady téma otření nůžek. Častokrát kolem toho vidím takové nějaké zbytečné komplikace, dohady. Za mě nepotkal jsem zatím nůžky, ze kterých by bylo potřeba si sedat nějak zvlášť na zadek, jenom dodržet pár jednoduchých zásad. Začneme tím, co to jsou nůžky. Nůžky jsou v podstatě dva střížné nože, které proti sobě se pohybují po linii břitu, to zní strašně odborně, že? No prostě klouže to po sobě a tím dochází ke střihu. Takže první věc je, ty dvě ostří se musí spolu dotýkat. Proč se dotýkají? Ukážeme si. Vezmu nějaké nůžky, třeba ty největší, ať je to vidět. Nůžky jsou tvořeny vždy ze dvou částí. Jedné, druhé. Má každá ta část ostří. Ostří u každého nástroje je tvořeno čelem nástroje a hřbetem nástroje. Čelo nástroje je to, co bere, to je to, co ostříme. To je vlastně tady tahle ta fazetka. A celý tady ten bok, tomu říkejme teda hřbet nástroje. Pořád je to obrábění, pořád dokola. Aby ty dva břity po sobě klouzaly, nestačí, aby spolu doléhaly, ale musí tvořit mírný radius. Nůžky jsou mírně prohnuté. Velmi mírně prohnuté. A v tomto místě jsou vybroušeny jako duťák. Jsou duté. Takže takhle prolákle. Takže ještě jednou. Každý břit nůžek je takhle prolákly a takhle prohnuty. Mírně. Kdyby byl moc, tak se ty dva břity, když proti sobě kloužou a stříhají, tak by se zasekl. Takže když se podíváte proti světlu, tak tam uvidíte při sevřených nůžkách takovou tu mezírku. Tu já sleduju a vyloženě kontroluju proti světlu, jestli ty nůžky jsou prohnuté obě dvě strany stejně. To je první věc, kterou kontroluju, jestli nedošlo k poničení nůžek. To znamená, že první věc, která bývá, že ty nůžky někdo ohnul, prostě je zprasil. Viděl jsem opravdu hromady poničených nůžek, nabrousil jsem jich tisíce. Beze srandy tisíce. Holičkám, krejčovým, do domácností, prostě pro mě věc, kterou dělám celý svůj život, od mých 18 let, možná dřív, no ale asi tak 18, když jsem byl v brusírně, tam jsem začal brousit nůžky lidem, mi ukázali, jak se to dělá. No a od té doby to dělám. Takže znova k té teorii. Nůžky jsou tvořeny dvěma částmi. Další věc, důležitá. Nůžky jsou vymyšleny pro praváka, kdy podvědomně ten palec proti prstům svírá tlak, jako bys to chtěl sevřít. Já nevím, jestli teď na mých prstech to bude jasně pochopitelné, ale aniž byste si to uvědomovali, tak vlastně tlačíte ty dva břity proti sobě. Protože jsem levák, tak si to uvědomuju sakra hodně, protože když stříhám já pravorukýma nůžkama, musím podvědomně ten tlak vyvíjet, že na to musím myslet a tlačím si prsty, naučil jsem se to, ale musel jsem na to přijít, že vlastně fígl je v tom, že si tlačím ty prsty, aby mi šly ty jednotlivé břity těch nůžek do záběru. Jinak by se jakoby oddalili od sebe a nestříhal by to. Existují levoruké nůžky, jedny doma mám, ale zjistil jsem, že je vlastně nepotřebuju. Naučil jsem se jako levák žít ve světě praváků. V pohodě.
Naprosto v pohodě, stříhám pravorukýma nůžkama a myslím si, že stejně dobře jako pravák. Ale praváci, aniž by museli uvažovat, tak mají vymyšlené nůžky tak, aby přirozeně vyvíjeli tlak na břit těch nůžek, který prostřihuje. Ano? Takže tady máme několik faktorů. Jednak tady máme prohnutí břitů, duťák břitů, způsob tlačení na břit, to všechno tam je. No a taková ta věc, která vlastně vás zajímá, co je toto ostření, to je naostření tady té fazetečky, která tady v tom předku je, tohleto, to vás zajímá. Jenomže, než přistoupím k ostření té fazetky, tak zkontroluji všechno to předchozí. Jestli ty nožice nejsou křivé, jestli je někdo nevyhnul, jestli špičky nahoře doléhají pěkně k sobě. Myslím, že to bude vidět. Ale tam, kde mám ten prst, tam to prostě musí na tmu svírat. Další věc, jestli mají ty nůžky správný přítlak. Musí to takhle pěkně zvonit. Myslím, že to slyšíte. A u takových menších nůžek, prostě takhle mě to naučili, dělávám to. Tak, že si to dám k uchu a poslouchám. Poslouchám, jestli to má ten správný zvuk. Sranda, že? No. Takže to je teorie. To všechno musíte provést dřív, než začnete ostřit ty nůžky. Co potřebujete k ostření? Pásovku nedoporučím. Prostě si o tom myslím, že na tohle to není vhodná, že tohle to je potřeba dělat na kotoučích. Kotouče musí mít pokud možno, když se podíváte na ten kotouč, já ho zaberu. Jak vidíte, vůbec není jemnozrný. A to je ten hlavní fígl. Jemnozrný kotouč tady, je vám to ostří. To je docela jemnozrný kotouč. Ten by vám to ostří vyhladil. A naopak by se stalo to, že to brát nebude. Takže, když mám tenhle typ kotouče, tak další strašně důležitá věc, a s tou vám zatím moc neporadím, je to složitější, než se zdá, je správné obtažení kamenného kotouče. Protože ten kotouč, to je taková záhadná věc. To je směs pojiva a brusiva. A aby toho nebylo málo, tak samozřejmě nějaká zrnitost je udávána. Musí se něčím orovnávat. A tím můžete měnit značně vlastnosti toho kotouče. Když ten kotouč obtáhnete těmihle tilísky brusnými, tak ten kotouč zalepíte. No a jste v průšvihu, protože vlastně ten kotouč bude pálit. Velmi nedoporučuju. Potřebujete orovnávač. Jenže orovnávače na českém trhu zmizely. Ukážu vám starý komunistický orovnávač. Vyráběli jsme si to, jak to poznáte, jednoduše. Když jsem si hrál, takže tohle je fakt můj podpis. Tenhle orovnávač jsme měli v práci. No, protože jsem se nudil, tak jsem si do toho vydal kytičku a svůj podpis. Ale hlavní, co je důležité, že tohle, co jsem fasoval, bočnice, střed osičku a brusné segmenty. Naprosto běžně jsem v brusírně zlikvidoval možná 4 tyhle ty orovnávací segmenty za týden. Prostě jsme to tak brali, že to je naprostá spotřebka. Fasoval jsem tyhle věci po kýblech. Ne po kusech, po kýblech. Prostě dostal jsem kýbl koleček a hrst tady těch osiček a jsem tam celé bočnice. Takže tohle všechno bylo jako náhradní díl. Zbytek jsme si vyráběli z zbytků soustružnických nožů. Tohle je prostě fakt samodomová výroba. Tohle fungovalo naprosto skvěle.
A od té doby, co k tomu nemám přístup, tak brečím, protože jsem nenarazil na solidní orovnáváč, který by mi nahradil tenhle ten komunistický. Fakt ne. Takže to je figl, který mám a který si nekoupíte. Zkoušel jsem orovnávače jiné. V práci jsem poprosil. Mám tam druh diamantového orovnávače, ukážu někdy. Mám tam prostě další orovnávač, který je jakoby kolečkový, drahý byl, švédský. No, nedělá to stejný povrch. Prostě tahle věc fungovala famozně. Pak mi koupili něco, co se vzdáleně podobalo tomuhle. Zas to nefunguje. Prostě nedělá mi to ten správný efekt na kotoučí, který od toho chci. Takže jsem celou dobu trnul, že do konce mé kariéry mi to nevydrží, ale ještě dvě sady koleček mám, no tak ještě chvilku vydržím. Takže ještě chvíli dokážu orovnat kotouče. On je totiž vydrží sakra hodně dlouho, když se orovná kotouč, tak vydrží. To není třeba dělat často. Na těch hnuškách to neubývá, tam je to v pohodě. Ale když jsme prostě ostřili nástroje, tak ty kotouče šly do háje a šly do háje hodně. A protože jsem měl na starost velké kotouče, průměr 500 mm, no tak jedno orovnání takového obrovského stroje znamenalo jedny zničené kolečka, jednu sadu. No takže prostě, když mi to soustružníci rozbili, no tak jsem orovnával. Tohle je taková práce, která se dělala furt dokola. Potom existuje diamant, který je takovýhle jednoduchý kus segmentu, tam je kus diamantu, tady v té špičce. Není úplně vhodný. Není to ono zase. Orovná to do hladka a pak ten kotouč spíš lepí, než bere. Takže zcela zásadní fígl. Pátrejte po orovnávačích. Já jsem tohle pátrání rozjel před několika lety, zatím neúspěšně. Moje orovnávače fungují, ale nevím, jak se k ním dostanete. No a teď k těm úhlům. Prvotně se snažím vždy dodržet úhel výrobce. Když se mi zdá, že už je to tak poničené, že to je jedno, tak systém ostření je stejný. Vytočím nůžky. Tohle je osa otáčení kotouče. Osa je ve středu. Osa znamená nula. Čím výš zvedám nůžky nad osu, tím dochází k podbroušení. To znamená, že tam vlastně dávám úhel, který mi to naostří. Já se většinou pohybuju 1, 1,5 cm nad osou a stačí mi to. To znamená, nůžky držím vodorovně, jsem centimetr až centimetr a půl nad osou, v téhleté škále se pohybuju, přiložím to a opatrně ostřím. Abych to udržel, tak možnosti jsou různé. Já to za ty roky dělám normálně rukou, prostě si tam takhle dám prst a druhý prst, protože si nechci šáhnout do brusky, tak ho mám tak, jak vidíte, takže jeden prst je doraz, druhý prst je na nůžky. Tím si nešáhnu do brusky. No a s tím letím si to krásně naostřím, takže takhle různě pohybuju po tom tělísku. Stačí to v pohodě. Takže když to teďkom naostřím, tak ukážu, jak to bude vypadat za chvíli. Ale jako kuriozitu vám chci ukázat teď nůžky, se kterýma je problém. Tohle je problém, tohle jsou kvalitní japonské krejčovské nůžky, které mají jednu věc velmi unikátní. Jsem zvědavý, jestli se to zaostřím. Tak možná to trošku vidět je. Výrobce tam vyrobil ostří, které nedokážu napodobit. To hromada takových jemných zoubků. Tohle je pecka. Samozřejmě výborně to drží látku. No, zatím trošku váhám. Paní se tvářila strašně nešťastně a já jsem ji předem varoval, že bohužel možná se bude muset stát, že o ty zoubky přijde. A poslední taková zoufalá možnost je, že to zkusím ještě tady přes
tuhle tu část, kdy tohle, tenhle ten brus zkusím dutým kamenem, aby to pořád byl ten duťák, tak to zkusím trochu stáhnout dolů a uvidím, jestli ten zoubek, který tam vznikl, jestli to zachráním. Takže s tím bude troška práce. A jinak naprosto stejně zase přiložím, tady bych teda přikládal jenom jednu stranu, na tuhle stranu bych nesahal a líznu to. No a když vám nůžky stříhají a myslíte si, že je všechno v pořádku, tak to na té latce musí být poznat. Tak doufám, že to je vidět. Přece jenom zase jsem limitován tou jednou rukou. Ten zvuk, který tam je, je pro mě důležitý. Musí to takhle pěkně cvakat. Takže tyhle malé nůžky, které slouží jenom na dostřihování nití, mám hotové. Proto jsem to mohl ukázat. Tyhle velké krejčovské nůžky, i když jsou otupělé, tak vím, že jsou kvalitní. A vím, že budou fungovat i lehce tupé. Tohle pecka, je to ze Solingenu. Tyhle věci schraňuju, mám to v pozůstalosti různě po předcích, tohle po babičce. Samozřejmě tohle to je výborné. Zkusím zabrat, jestli to bude vidět. Takže vidět to možná je. Jsou to uhlíkovky, proto rezaví, proto jsou takové tmavé. Musí být mírně mastné. Moderní nůžky jsou nerezové, tam už se netrápíte. Ale staré nůžky, všechny, i tyhle, prostě to je jeden velký průšvih. Tady ještě docházelo k tomu, že u některých nůžek se musí doklepávat tady ten nýtek a tam nezbývá, než opatrně klepat tak dlouho, až mám pocit, že to napnutí těch dvou čepelí proti sobě dělá takový mírný tlak, kdy u té špičky cítím lehký odpor. Možná, že to slyšíte. Musí tam prostě docházet k takovému tomu napnutí těch dvou průsečíků, aby to pěkně cvakalo proti sobě. Takže asi tolik k ostření nůžek. Zcela zásadní je přijít na to odrovnání. Ten zbytek je sranda. Samotné ostření u té brusky, tak jak jsem říkal, já to klidně ukážu tady. Zkusím to, jestli mi to nespadne. Pojď. Tak, mám to puštěné. Zkusím to. Nic to není. Prst. Rozevřu nůžky, přiložím. Jedna strana. Opatrně dostřihnu jednu stranu, otevřu znova. Druhá strana. Kontroluju, opatrně dostřihnu. Kontroluju a vizuální kontakt, jestli proběhlo zaostření a jestli tady nejsou fleky, které by vadily. No a tím jsou ty nůžky ostré a musí pěkně cvakat. Takže takhle je to jednoduché, ale je tam prostě docela dost věcí, které potřeba vidět a hlídat. Zkuste mi říct, jestli to chápete. Za mě jsou nůžky extrémně jednoduchá záležitost. Tak snad jsem to trošku vysvětlil. Hezký den.